hotová, začneme hledat. Vysocí nahoře a malí se koukají dole. Twist, podívej se támhle. Není ti nic, Flape? Oh. Ahoj. Bez obav, můžeš si ho nechat. Ono jich je opravdu spousta. Děkuji. Je nádherné. A můžeš si ho dát třeba pro ozdobu do vlasů. Krása. Ahoj, jsem Sage. Vy tady někde bydlíte? Ne. A popravdě ani nevíme, kde vlastně jsme. Jsme z lesa džungle. Tam bydlíme. Bydleli jsme. Na druhém konci Nespoutánie? Ano, je tam hezky a teplo. Ale přišla silná bouře a na náš dům spadl strom a nás smetl rozvodněný bublavý potok a tak jsme tady a ani nevím, kde to jsme a jestli jdeme domů správným směrem a teď mluvím dost rychle, že? Když jsem nervózní, začnu blábolit a teď jsem nervózní, protože vás vůbec neznám, ale někdy mi k uklidnění pomůže, když si zaspívám, tak jestli to nevadí. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. Je to lepší. Ahoj, jsem Felicity. Já jsem Danessa. Moc ráda vás poznávám. Ještě nikdy jsem neviděla lesní Enchantimals, jenom ty z džungle. Já jsem Petra a tohle je můj mazlík Flap. Ahoj. Těší. Umí taky moc hezky zpívat. To je dobrý. Díky. Od doby, co jsme pryč z lesa džungle, je pořád smutný. Ale to je jasné. Vždyť vám spadl na dům strom. No a bublavý potok vás odnesl pryč. Byla to jedna hrůza za druhou. Ale jsme rádi, že jste v naší vesničce Krásoles. Je to zábavné lesní místečko. Tamhle máme krásné centrum, no a tamhle je místo, kde všichni společně žijeme, no jo. Můžem vám to tu ukázat? No, já nevím. Musíte být velmi unavení. Krásoles je úžasné místo, kde naberete dech, než vymyslíte, co dělat dál. To není špatný nápad, jsme dost vyčerpaní. Co ty na to, Flape? Tihle lesní obyvatelé jsou milí a my jsme nikdy nebyli z lesa džungle. Bude to zábava. Mípa. Bezva. Pojď, Sprinte, ukážeme jim cestu. Tedo, ta je ale rychlá. Co je to vlastně za zvíře? Je to srna. Jelen. Jelení holka. No páni, tak jdem, Flape. A tady protéká náš bublavý potok. No ano, bublavý potok my známe, donesl nás sem. Vlastně technicky vzato nás sem donesla velká kláda. Jeden takový děsivý výlet úplně stačil, viď, Flape? No, muselo to být děsivé, ale voda vás sem donesla zcela bezpečně. Bublavý potok je plný překvapení a zázraků. Myslím, že díky tomu, že na své cestě mnoho vidí. A ve vhodný okamžik dokáže mnoho sdělit. Je to všudy přítomný informátor Nespoutánie. Vážně? To jsem netušila. Jak to všechno víte? Felicity si s ním totiž dokáže povídat. Ale bublavý potok si nepovídá jen tak s kdekým. Ukaž jí to, Felicity. Předveď to! No tak předveď to. Ale no tak, uklidněte se. Dobře víte, že kouzlo našeho bublavého potoka se nesmí zneužívat. Jeho občasná upovídanost je vzácný dár. No tak, pojďme pokračovat v prohlídce. Tohle je naše oblíbená zkratka do vesnice.
ten dům vypadá smutně. Vsadím se, že býval krásný. Trochu mi připomíná... Ale to nic. No, už tady dlouho nikdo nebydlí. Trochu strašidelný, že? Nevím, nepřipadá mi tak strašidelný. Hezky, Capr. Capr, dostala jsi mě, holka. Vážně netuším, kam na takové věci chodí. Neboj se, Petr. Naše domy nevypadají jako tenhle. Vážně ne, jsou nějak méně na spadnutí. Už je poledne. To není možné. Nemůžu se dočkat. Dnes začíná odpočítávání k velkému květu. Je, velký květ. Co to je? Ta největší a nejdůležitější oslava v Krásolesu. Za 3 dny bude celá vesnice slavit první jarní den. Hele, no a proč ten první jarní den neoslavíte s námi? Můžete zůstat u mě a sprintat. Dobře se o vás postaráme. Nebudete muset ani hnout pírkem. No, Nebo můžete být u mě a Flick. V noře se bydlí nejlíp. a my s Twist nejchutněji vaříme. Moc rádi vás pozveme. Nebo můžete ke mně a Capr. Je to nejzábavnější dům v Krásolese. Jako fakt. Jste tak milí. My pávy jsme pyšní, ale myslím, že teď vaši pomocnou ruku přijmeme. Hup. Nebo packu. Po tom, co jsme zažili, si zasloužíme trochu zábavy, no ne? Je to jenom pár dní a oslavy máme rádi, že ano? Bezva! Moc rádi s vámi oslavíme svátek velkého květu. Super. Pak se dohodneme, ve kterém domě budete bydlet. Nebojte se, nejste sami. Pojďte, rychle za námi. A kam to jdeme? Do města. Musíme pořídit všechny věci na ozdobení altánu a samozřejmě i našich domů. A jsme tu. Tady s Capr bydlíme. Tak co, máš ráda žertíky? No jasně. Škoda, ty moje už zasmrádly. Skunkovic srandičky. A to rozhodně není všechno. Pozor, továrna na zábavu. Neboli ložnice. Ta je krásná. Nic neozvláštní celý den, jako trocha parfému, že ano? Voní jako jasmín. Připomíná mi domov. Super, tak si dopřeji ještě. Prosím, posaď se. Jejda, já zapomněla. Prdící polštářek, klasika. Moc se omlouvám. Neomlouvej se, je to báječný. Ty jsi báječná. To jsi přece ty z Capr. No teda, měla jsem tě varovat. Fotka, co stříká vodu a já myslela, že už jsem viděla všechno. To je má nachytávková sbírka. Tak ty máš celou sbírku? No to je jasný. No páni, na to všechno hraješ? Taky hraješ? Ne, ale moc bych chtěla. Ty jsi vážně skvělá, Petr. Užijeme si spoustu legrace. Já to tušila. Já taky. Snad se Flap baví stejně.
se! Sleduj tohle! Tada! Moje z brusu nová harmonika! Teprve se učím, ale myslím, že tomu přicházím na kloub. No a tohle je naše oblíbená místnost v domě. To je kuchyň. Gaguna, Ava. Takže začneme snídaní. Máte rádi sendvič se salátem a zelím? Nikdy jsme něco takového nejedli. Obvykle jíme semínka a bobule. Babula? Okusíte vážně opravdovou lahůdku? Chutné. Takových fotek. To jsou příbuzní Twist? Jo, má opravdu velkou rodinu. Páni. Alabudada, alabadada, aladudada. Jejda, promiň. To máme totiž od Sage. To mě napadlo. Dáme se do pečení. A co pak budeme tvořit? No a máme snad na výběr? Mrkvový dort samozřejmě. Chutný, báječný, oranžový. Dort jsem ještě neměla. Je snadné ho upéct? Je to přímo mrkvová brnkačka. Obzvlášť s mojí novou dortomrkvovou mašinkou, kterou jsem vynalezla. Budete první, kdo ji uvidí v akci. Poleď sem, Flape. Předvedu ti, jak to funguje, aby sis to pak mohl taky vyzkoušet. Takže mrkev se vloží sem. Dobře, Flape. Teď klidně zmáčkni tenhle čudlík. To vypijeme potom. Říkám tomu mrkvovrškové smoothie. Skvělá práce, vy dva. Myslím, že můžete klidně udělat zbytek mrkví. My s Twist mezi tím připravíme polevu. Zbytek? Jo, zbytek. Bezva. Hodili jste tam všechen zbytek mrkví? Jo. Jak jsi řekla? Zbytek. Ale ne, já nemyslela všechno najednou. Aha. Vážně? Promiň. Opatrně, tahle zelenina podá. Jak se to vůbec zastavuje? No, víš, ta věc. No, ještě jsem se nedostala k tomu, abych vymyslela čudlík na zastavení. Poznámka. Čudlík na zastavení je důležitý. Už ani nevím, kolikrát jsme přikli. Když to bylo po miliontý, přestala jsem počítat.
Chudáčku zobáčku. Máš ho rudý jako Ibišek po velkém dešti v džungli. Však bude líp, Flape. Určitě ano. Všichni jsou tady milí a vypadá to, že oslava velkého květu bude ještě mnohem zábavnější než naše oslava džungle. Co si myslíš o tom, Flape, že bychom tady zůstali už na pořád? Vlastně nemáme kam jít a tady je moc krásně. Co říkáš? Ale no tak, Flape, není to zas tak hrozné. Měli bychom to promyslet. Třeba u zmrzliny. Hele, tady to je. Ahojda! Páni, vám to s těmi peříčky ale sluší. Co byste si dali dobrého? No, co pak máte? Naše dnešní specialita je mrkvový dort. Cokoliv jiného. Překvap nás. Tak dobře. Děkuju. My totiž milujeme maliny. V džungli, odkud pocházíme, jsme je s Flapem sbírali úplně pořád. Jsou to hořčičná semínka? To jsou naše oblíbená, ano. Neznám ptáčka, který by jim odolal. Promiň, ale vy nepocházíte z lesa, že ne? Ne, co nás prozradilo? Pocházíme ze zmrzlého lesa, ale říkali jsme si, že bychom mohli naše zmrzliny nabízet po celé Nespoutánii. Tak jsme se vydali na malé dobrodružství. Páni, je to velká změna. A nebáli jste se? Chvilku ano, ale seznámení s ostatními přineslo spoustu zábavy. A tak se ten strach nějak vypařil. Všichni byli tak milí a vstřícní, že jsme se rozhodli zůstat. Taky nad tím přemýšlíme. To je dobře. Nestýská se ti po domově? Když mám svůj auták a mazlíka, tak se pořád cítím jako doma. To je senzační. Co myslíš, Flape? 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 Kam to šel? Tvůj mazlík? No, musí být někde blízko. Oni se nikdy nevzdalují. Já vím, ale nikdy ho nevidím. Flape? Hraješ si na schovávanou, ale teď na to není nejlepší chvilka, jasné? Flape! Kde pak jsi? Budeme ho vyhlížet. Sage, Caper, Flap zmizel. Neboj se, najdeme ho. My skunkové máme totiž skvělý čich, že ano, Caper? Řekni mi, jak je vlastně Flap cítit? No to... no, teď voní jako váš parfém. A květiny? A mrkvový dort. A barva. Páni, vážně jste měli dost napilno. Flap je pryč. Měli jsme zmrzlinu a najednou zmizel. Pomůžem ti ho najít. Díky té mrkvi, co jíme, ho určitě uvidíme. Jdeme! Hala, buda baladada? Ne, Twist, tak tu jsme neochutnávali. Flap se ztratil? Ano, vůbec netuším, kde by mohl být. Ale ne, musíš se o něj určitě bát. To ano, musíme ho najít. Jdeme. Felicity už bude vědět, co dělat. Slyšela jsem a jdu do toho. Cvrčci, spuste poplach. Pozor, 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 všichni obyvatelé Krásolesa. Ztratil se nám mazlík jménem Flap. Když ho najdete, přiveďte ho prosím do altánku. Děkuji. Jo, a ještě něco. Flap je páv a je rozkošný. Co uděláme teď, Felicity? Nejlepší bude, když se rozdělíme. Taky to má. Petr, Bree a Twist, vy projdete celý les. A Sage, Caper, Danessa a Sprint, vy projdete louky. Já a Flick půjdeme k bublavému potůčku. Možná, že nám ukáže, kde by Flap mohl být. No tak, neboj se, Petr, Flapa najdeme.
Velké obejmutí? Ty pírka ale šimrají. Děkuju vám moc. Tak hodně štěstí.